Ježišmarja, to jsou krácani? Týždeň s cudzou mamou. No hele, my jsme si dosti podobní jako páry. Jo, taky piješ? Dá rodinám zabrat. Žít celý život v napětí a držet někoho za křídla, ale ty nikam nepůjdeš, aby se náhodou něco nestalo. Ako to zvládnu? Měl strach, že spadnu zpátky. Nechci, aby takhle Paťa dopadl. A aké si vezmu ponaučenie? Ja nevěřím, že to všechno myslí vážne to, co říká. Zámena manželiek. Slíbil som mu, že už na neho nešáhnu, pretože som ho mlátil na lidsky. Piatok večer po filme Na doma.